Aha, konečně ořechy. No, my jsme vyslali milion lidí na lov, nebo zadali milion lovů. A teďka ty lidi nemají suroviny, protože nebyl kdo by to sbíral. Proto jsem chtěl jakoby to rozdělení těch lidí, jo. Že máme 15 lidí a když nikdo předtím neměl co dělat a zadal jsem lovit třeba 5 zvířat teďka, tak všichni se vydali lovit ty zvířata, skoro. 2 tady zůstali, protože ta jedna opravovala tu chatku a děti tady zůstaly. Takže ty nosej akorát. No a až se vrátí, tak tady nic není, jo. To bych chtěl, aby šlo vybrat jenom, jo, vás 10, vy půjdete vždycky lovit. A vy ostatní ne. 60? Co 60? Jako teďka? Nebo ve středověku, nebo co myslíš? Děpis se nikdy nebral, dokud nepřišla válka, co se týče zbrojnictví. Děpis nebral spoustu lidí, což si myslím, že je škoda, protože děpis je strašně důležitý předmět. Ale to není chyba vás, nebo ostatních, prostě to není chyba těch, který to nebavilo, to je chyba těch, který to učili, protože to nejsou schopní podat. Vím, že strašně dlouhou dobu se to učilo, nebo mě začali pořádně, jako mě bavil dějepis vždycky, jo, ale dlouhou dobu třeba na základce to bylo primárně 1526, bitva u Moháče, jo, 1620, bitva na Bílé hoře. Prostě, OK, tak jo, tak skvělý, tak si to pamatuju. A až na výšce to bylo hodinu a půl úplně neskutečně záživného vyprávění historie a příběhů a souvislostí, jak všechno se vším souvisí a je spojený a ovlivňuje, že vlastně jsme probírali plácnu nějaký období a nejenom prostě, když posloucháte a dáváte pozor, tak vám docvakne, jo, aha, tak proto se tam doteď mlátějí mezi sebou ty lidi. Proto se tam furt zabíjejí teďka. To se datuje až do 500 let zpátky. Jo, až 1000 let zpátky. Aha. No, a to je to, co chybí na dnešních školách. Prostě ty souvislosti. A odvyprávět to. Ne to. Odříkat a v učebnici na straně 35 si najděte kapitolu, přečtěte si to, naučíte se tyhle 10 dat a čau. Ale odvyprávě to. Historie je příběh. Historie je příběh, historie se předává buď to orálně, a ústně tedy, anebo písemně. A ti učitelé by to tak měli dělat. A bohužel nedělej. Ale klidně, ať ty data tam dávaj, ať prostě ty děti vědí, co se stalo 1415, ať vědí, co se stalo 1421, 24 a takovýhle, jo, v rámci třeba husitských válek, ať vědí, co bylo 1348 a 1526 a 1620 a 1640, ať všechny tyhle data vědí. Ale ať to není jenom o tom. Ať prostě se neprobere 30letá válka a jediný, co si z té hodiny odnesou, je 1618, 20, 21 a 1648. Jo, a taky Švédové byli chvilku v Praze a něco tady ukradli. Dík. Mně se třeba líbilo, na výšce jsme měli, jako když jsme měli zkoušku z toho, tak já jako zvyklej z předchozích škol nabiflovaný, že jo, na prvních různých zápočtech a zkouškách. Ale pak jsem pochopil, oni to nechtějí jako úplně slyšet slovo od slova, tak jak mi to řekli na hodině. Oni to chtějí slyšet mýma slovama, to znovu jako převyprávět, přeříkat a zjistit, jestli jsem to pochopil. A jestli, narodil se nám nový člověk, what the fuck? Jsme měli 15 a nejenom máme 19? Tak jo, no. Jo, a chtějí zjistit, jestli jsem to pochopil a jestli chápu to jádro věci. A ne, že jsem se naučil datum.
a co se kde stalo a kdo s kým kde a jak bojoval. To je nepodstatné. Na dnešních školách, když to budu vyprávět, tak ty děcka řeknou, když si to můžu vygooglit. A jako na jednu stranu mají pravdu, jako zase si budem povídat. Ale nemůžeš očekávat, že když budeš učit třídu 25 dětí nebo 30 dětí, nebo nevím kolik teďka lidí ve třídách, ale nemůžeš očekávat, že z 30 dětí ve třídě ti bude viset na ústech 30 dětí a bude hltat každý tvoje slovo o tom, jak probíhala bitva u Moháče a jaký to mělo význam pro české země a kdo byl Jiří z Poděbrad a kdo po něm nastoupil na trůn a co to znamenalo a bla bla bla. Nemůžeš očekávat, že to bude zajímat 30 lidí, ať už to bude převyprávěný sebelíp. Ale z těch 30 lidí to třeba aspoň někoho zaujme. Když budou říkat jenom data a místa a co se stalo, tak to nezaujme nikoho. Nejde o to zaujmout všechny, jde o to zaujmout aspoň někoho a jde o to, aby si z toho aspoň něco možná jako vzali. Mě zajímalo, abychom se vrátili taky k té hře, kterou tady hrajeme teda. Jestli tohle z toho šíří i teplo? Pravděpodobně asi ano, že? Když oni tady dělají chleba, ne? Nebo nedělají? My jsme měli podzim a já nevím, jestli jsme udělali nějaký chleba, no něco málo, jo. Sakra. Máme mouku? Nemáme mouku. Prkníka. Nazdar Drizde, vítej. Jediné, jako z naší třídy zajímá dějepis, jsem já, no. Aspoň někdo zase na druhou stranu, ale prostě myslím si, že by to mělo zajímat víc dětí, ale on je problém, že oni ty děti nechápu, proč by je to mělo zajímat. To je ten zásadní problém teďka, jo? Víš, jako, a ten problém u většiny předmětů. Ono by se mělo taky začít jako řešit nejenom, jako je to biflovat, a aby se to učili, ale taky začít vysvětlovat, k čemu jim to bude, proč se to budou učit. Což bude sakra jako těžká práce, protože u většiny předmětů nevím, co si vymyslej. Běžný člověk z matematiky do reálného života bude potřebovat trojčlenku, procenta, který vypočítá trojčlenkou, a běžný sčítání, odečítání a násobení, dělení, ani dělení nebude potřebovat víceméně. A nevím, no. To je to těžký. Spíš těm dětem vysvětlit, proč ten daný předmět budou potřebovat, k čemu budou potřebovat a tak dále. Ty je vidíš jako kulturní barbary? Ne. Svým způsobem jsou, svým způsobem nejsou, protože neví. Co teď budeme dělat? Třeba další dva bodíky, co? Luky bych mohl vyrábět mimochodem asi, když už je máme vyzkoumaný. A co na to potřebujeme? Kožišinu, to si dělají sradu, ta kožišina je tady teda jako brutálně zásadní. Na co potřebujeme kožišinu? Na výrobu luku. Na co potřebujeme kožišinu při výrobě luku? Nevím, dva si vyrobíme, nemůžeme kožišiny teďka moc lovit, by to chtělo něco možná, tady na nás zautočí, ale tíhle, to je špatný, tady ten veledaněk, třeba se rozmnožej, já doufám, že najde samičku někde nějakou. Evidentně asi ne. A oni se drží ve stádech, to jsou parchanti. Tady je co? Sob a muflon. Tady jsou samý samci, ty vole. Tady je nějaký klub. Tady je friendzone.
Tady mají friendzone. Samičky je odmítly, tak jdou sem. Hele, dospělá samice vlka. Mě zajímalo, jestli ta hra, a vzhledem k tomu, že jsou tady jako dost zásadní nedostatky, tak předpokládám, že asi ne. Ale, nepočkej, tady je dospělá samice muflona, tady je dospělý samec muflona, tak to nebudeme zabíjet. A v zimě na to asi prdíme na lov. Co? Přežijeme zimu, vydržíme do jara, za chvilku půlka zimy už. Tětiva? No, počkej, ale jako z čeho se vyrábí tětiva? Žíně? To já nevím, ale. Jo, když někdo při ústním zkoušení řekne, že v Gíze je ten velký pes. Já bych nemohl učit. Jsem o tom kdysi přemýšlel, ale nemohl bych. Ne. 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 Co tam ta... A to je obchodník. No a proč tam nejsou ty věci, co se kterýma obchoduje? On podvádí, hele schválně, 6 položek se tam vejde, jo? Kolik bude mít položek? Jo, on může mít u sebe nějaký věci vlastně, co? 4 myslím, že... Ne, 6 věcí. 6 věcí může mít až u sebe, okej. Okay. Za obchodníku, co? Průměrná, luštěniny. Tam je asi k ničemu, když neumím luštit. Sušená ryba. Vydělávaná kůže. Kolik máme vydělávaný kůže? Technologie luštěnin. Možná bychom měli víc vyrábět, co asi. Ze šlach. Že by? Možná bychom měli víc vyrábět, protože málo vyrábím. Kolik stojí luk? 15 stojí luk. No, ale to je kožišina, to nemůžu prodávat. Kolik máme kostí? 20 kostí? Jenom 20 kostí? Co chceme teda vůbec? No 150 nedáme, to je kožený oděv za 5. Počkej. Z jedné kůže vydělávaný dostaneme 2 oděvy, že jo? Je to tak? Já když ho zruším, tak on odejde, že jo? Ne, nebude dobrý. Když dokončím obchod. Z jedné... Ne, tady to, kde to je, tady to je. No, z jedné vydělávané kůže dostanu 2 oděvy. Ale v obchodě stojí jedna kůže stejně jako 2 oděvy. To je jako jeden oděv. OK. Tak asi koupíme zase nějaký... Dáme ti chleba, ten se brzo zkazí. A dáme ti... Ten jsme měli s... Počkej, aha, jo, dobrý. Tak, 2 praky. Proč ne? OK. Já vím. Kde přijde obchodování takový asi jako survival? 20 lidí do settlement? To můžeme, no. Ne. Tak. Tady bychom měli začít stavit nějaký skladiště pak, tady máme hodně skladišť, tak tady. Jo, a ty nástroje, co bych měl začít? Na jaře a v zimě by to chtělo vyrábět asi nástroje, protože léto a podzim jsou poměrně náročné na sbírání. Takže na jaře bychom mohli začít něco vyrábět. Ty klacíky nebo ty větve jsou nekonečnou surovinou, že jo? Takže já jich můžu vyrobit jako asi kolik chci. Evidentně. Hmm. 100% populace. Nekonečně asi nechceme. Pojď mi dát 150% populace.
To jich vyrobí docela dost. A harpunu? To samý? Proč ne? Jdete tady. Uvidíme, co to udělá. No jo, ježiš, tady máme hezký stádo, ale to jsou malý, to jsou ještě malý. Čekej. Ale tady je zraněný. No, tak toho snad už ulovíte konečně. Toho snad už konečně ulovíte, tady máme co, tady nemáme, tady máme veledaňka zase. Když bude starý, tak ho ulovíme. Divoký kůň, dospělá samice. Sama. Tak daleko, bychom ale museli vyslat loveckou hunting party, nebo to bychom museli vyslat loveckou partu, nebo jako hunting party. Jo, to jsem před... Hele, tady je veledaněk. Samec, ano zase, tak nic. Že... Samice, hele, ona je zabraná, kámo. Ne, no, co se dá dělat, čeče, co se dá dělat. Už jí ulovil někdo jiný. Že se mi zdá, že ty zvířata se drží čím dál tím dál od naší osady. Takže jestli jako ta umělá inteligence se nějakým způsobem učí? Jakože, OK, tady nás loví, jo, to znamená, s přibývajícím časem hraní se ten rádius toho přibližování se těch zvířat jako zvětšuje. Přijde mi, že jsou čím dál tím dál a dál od nás. Tak jo. Dají se tam ti obyvatele přejmenovat? Kolikrát jsem se na to stěžoval, že se to nedá přejmenovat? I osel unikl, no prkínka, hele, 7 bodíků. 7 bodíků. Co já vím, pojďme leštit kámen. Pojďme si vyrobit pazourkový nůž. 2 nůže si vyrobíme. A pojďme si vyrobit 2 srpy, tak. Nedaj se přejmenovávat. Nikdo se tady nedá přejmenovávat. To je prostě, já nevím, to je kravina. Tady. Úplně fakt na prd. Fakt na prd. Nebo nepřišel jsem na to, jak se to dá přejmenovat. Možná třeba dá, jenom jsem blbej, ale... Tady na jméno se kliknout nedá. Tady jsou nějaký přehledy. A to mi zase označí jeho, takže na to se nedá. Když tady vezmeme přehledy, tak grafy, úkoly, aktivita, milníky. Nevím. A teď ještě 22 bodů do neolitu. No. A teď ještě 22 bodů do neolitu. Ne, do neolitu se dostaneme asi příští stream. On člověk musí víc sledovat tohle a jít za tím, co... Tak tohle jsou věci, které se dělají víceméně sami. Ještě jeden skladovací stan postavíme. A zase my, když budeme stavět ty stany a my je nepotřebujeme, tak to stojí údržbu a že my to teďka nepotřebujeme. Úplně další stan, protože ty jsou prázdný. No, to je ten problém. A totémy 4 můžeme velký postavit, ale zase... Nevím. Obraná věž. Nástroje můžeme postavit. No, tak nástroje, uděláme pazorkový nože, krumpáče, sekery, oštěpy, asi všechno.
Leda. Leda takhle. Pěstní klín 8krát, jo. The fuck. Bouřka. Bouřka? Přestalo pršet? A teď začne bouřka. Okay. Možná jsem si na to stěžoval, když tady nebyl. Ty jsi tady furt, hele. Pratura můžeme ochočit. Už máme léto, jo. Okay. Potřebujeme ale víc... víc lovit. Málo lovíme. Ale zraněnej. Pojďme ulovit všechny tyhle ty oslíky. To se nám nějak schází. Co to máme? Hele, dospělý kanec. Stará samice. OK, všechno to pojďme ulovit. Jsem zase naklikal moc lidí. Moc, nebo moc zvířat. Potřebuješ stejně letní oblečení, tak vydopi to. A i oni můžou chodit nahatý, ne? Nebo? Jak moc... počkej, 100% populace. No, 100% populace. Jak moc je to velký jako rozdíl? Nemáme ty, musíme pokácet nějaký strom. Obchodník zase. Kožešiny vezmeme. Kosti vezmeme. Kosti stojí kolik? Dva? No to se vyplatí. Kožený oděvy ne, ale... Ne, on má nízkou, no tak vidíš to. Počkej, to zaokrouhlíme nějak, ne? A kožešinový oděv. Za stovku? Stovku. Dáme to dohromady? Stovku? Hele, pěstní klín vyrábíme. Úplně v klidu, úplně v klidu. Hele, dosažení populace, výborně. V kosadě se připojil nový člověk. By ho to by se mi líbilo, když na něj kliknete, aby ho to označilo rovnou, protože jako tady, kam ta kamera kouká, jestli to je tohle nebo tohle. Kdo se k nám přidal, kde je? Tady nikdo není, tak... Kde se k nám, jako kdo se nám, kde přidal? Nevím. Jde o body, já jsem měl non-stop zapnutou výrobu, všechno potřebuješ body brát ze všeho. No. A to mě trošku jako začíná jako lehce vadit, že to je čistě jenom o těch bodech, jako. To není... Divěký osel, pětkrát znalosti, že to není úplně jako... O, oh, milník odemčen. Expansion. Výborně. Díky. Ne, tak co? Šup, pryč. Nevím, že to není tak nějak jako víc... Nevím. Vyloženě musím dělat čistě jenom ty věci, abych měl prostě body. No, takže teďka prostě postavit 3 výrobní nástrojů ještě. 4 totemy. Budu mít bodíky. Co máme, jak máme? Léto máme, konec léta bude. Tyžiš, já bych vás lovil teda. Co tady ten tanec samotnej? Tohle taky pojďte sebrat. Já mám nastavenou tady nastavený rybolov na čtyřech celkem, takže vlastně když uloví všechno v těle dvou, tak můžu jít do těle dvou a pak to a než uloví zase všechno v těle dvou, tak můžu jít zase do těle dvou.
jako na střídačku asi. Ale děti nám tady přiváží. Sem si se ani nevezmou. Ono to možná bude tím, že... A tady jsou brody. A možná tím, že to je přes řeku, no. Aha, ono to primárně, když označím tohle, tak to primárně označuje mý lidi, a ne to, čeho je... Většinou v těch hrách to označuje to, čeho je v tom označení víc. Je tady víc těch zvířat, tak to označí ty zvířata, ale... zajímavý. Persi vypadní ze Steamu, nevidím. Dospělý samec, dospělá samice, samice... Jednu samici můžeme ulovit asi, tady je další. Samec další. Ano, to je hezký Persi, že hraješ Counter-Strike, ale... Mě to asi úplně netrápí. Jde o milníky, musíš jich nabrat dostatek pro odemčení dalších kampaní, no já vím, no. Ale v takovém případě ta hra pak je... V takovém případě ta hra pak je něco ve stylu, jak byl třeba Jurassic World, že prostě jdu na nějak, mám nějakou mapu a tam musím odehrát určitý věci. A když to odehraju, tak se mi odemkne další mapa a jdu na další mapu a tam odehraju další věci a to se mi odemkne další a to mě nebaví. Tady to teda úplně není jako řešený na to, že dostanu 3 hvězdičky za splněný tady ty mapy, teda asi doufám. Kde máme ty milníky? Tady 5, no. Ale... Jsem teda myslel, že to bude něco víc ve stylu jako právě Foundation v tom ohledu, že... se prostě rozšiřuju, kam to půjde. Dobrá, to nám umožní co? Luštěniny asi. Umožňuje sklízení divokých luštění a jejich vaření. OK. Co je? Ona, já jsem si říkal, proč je to obilí smutný? No, někdo sbírá. A to je na stejno, že jo? To by tady měly být někde. Jsou tady, ne? To je v létě, aha, tak to máme smůlu. Tak nic. Co jim vadí? Vodu, tak se běž napít, ne? Proč cípají úplně? Proč se nejdou napít? Proč se nejdou dřív napít? Oni úplně jako jdou do úmrtě. Je zvláštní. Jo, měj se Azraeli, čau čau. Ano, přesně tak to je. A pak je tam i volný mod, přesně jako Jurassic World. Tak uvidíme. Tohohle typu her budu mít dost, až vyjde Tropico. Hele, muflone, co ty tady? Jsi tady sám. Tak sám, samotinký, veškerý samice tě odmítli, tak... Co tady děláte? Jo, ty harpuny furt, co? My jsme teďka zaměstnaný děláním harpun a kop těch, kolik toho máme? 22, 13, 9, 11, 2... Máme obilí. To nám mele, OK. Dobrá. Ježký jílev zautočil! Kde pro boha? Poplach! Rohirové! Zní jak rohirové. Pa.
Tak, ale psi se k nám seběhli, OK. Tady si v klidu nese ty klacíky. Takový gang, ty kráso. Tak, dost dobrý. No, a ty psi jako... Co? Tak nic. A ah, výborně. Co jsem ale koukal, tak ty ostatní kampaně by měly být daleko náročnější, co se milníků týče. Tak jako náročnost... O tu mi ani nejde, protože tu si tvořím sám svou neschopností, že jo? To je jednoduchý. Ale... Ej, máme málo sušáků. Ale jo, spíš ten jako styl, jakým je to dělaný, že to je fakt takhle jako na to odemykání těch dalších věcí. To mě úplně nebere tenhle typ her právě, jak je ten Jurassic World a takhle. Jediný, co jsem teďka jako ochotnej víceméně hrát, je to Tropico, protože to jsem nikdy nehrál. Dobrá. Já myslím, že bude stačit. A budeme se muset příště zaměřit více na tohle sto. Ale tak třeba tohle sto, tady, to se dělá víceméně samo. Kromě teda těch nástrojů. Tady tohle sto se dělá víceméně samo. No, prostě přirozeně. A tohle sto můžete ovlivnit, že? Protože to jsou nástroje, takže můžeme zadat, bychom mohli zadat místo tohodle ještě. Ať vyrábí, co potřebujeme, 8 seker, 8 krumpáčů, 8 nožů, 8 srpů, okej. Okay. To jdi do háje, dej tam, co to je, 8 seker. Pak to prodáme, 8 krumpáčů, 8 srpů, já taky, kdyby tam šlo vybírat. A 8 nožů. Tak, by tam šlo vybírat jako číslo. Tím pádem ale budeme muset zvednout někde produkci nebo sběr lov. Lov pazourků. Tady máme pazourky, tady jenom 10. Tady byl ještě nějaký, tady je ještě nějaký. Můžeme duplikovat? No, tak ne. To je 20, to nám stačit nebude. Dobrá. Počkej, tady to mám. A, tam je to označený. Jakože to jde sbírat. A, oni si to... Ne, aha, tady mám pracovní oblast. Tak proč to nezaznamenalo, když jsem přep... tak nic. Nevadí. Dobrá. No, uvidíme, jestli to bude stačit tohle sto. Akorát se blíží zima, takže budou v zimě megality blízko vesnice, to se bude hodit v budoucnu. OK, to je jeden. Tady byl... To je další, ještě nějaký jsem tam viděl. Jo. Obilí. No, dobrý. Tak jo, hele, to pro dnešek bude stačit. To bude vše, nazdar.